Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se zrovna koukáte. Opět je tady vysílání ze studia Triko a dneska mám velkou radost, jakého tady mám hosta. Můj dávný kamarád, kolega ze showbiznisové branže a vlastně taky trochu z politiky, Pavel Černocký. Ahoj, Pavle. Ahoj, nazdar. Já jsem ti vlastně přišel oplatit návštěvu, protože ty jsi byl u mě ve vysílání dvakrát, Zuzka taky. No. A na to jsme právě mysleli, že tě musíme pozvat, protože tvoje vysílání z gauče, čtvrteční, jo. V kolik to vysíláš? To je dneska já mám, dneska to přetáčíme, takže ve čtvrtek v 6 hodin večer. Takže když se na to bude chtít někdo, já už to vysílám 3 roky, jo, ale když se na to bude chtít někdo podívat, tak stačí si na Facebooku zadat Pavel Černocký. Já tam na něj vykouknu a je to tam živě. Pokud Pavla Černockého neznáte, tak Pavel Černocký pro mě osobně je jedna z legend, možná trochu zapomenutých legend, ale Pavel Černocký je jeden z prvních rockových zpěváků v Československu. No to bych netvrdil. To bylo roce? To bych netvrdil, ale já jsem začal prakticky zpívat profesionálně v roce 64. To byla skupina Donald. Donald. Ale pozor, ještě máš jeden primát máš a ten ti nikdo neodpáře. Pavel Černocký je úplně první československý disc jockey. Tak, já jsem to vymyslel tady jako. A první diskotéka byla 3. listopadu 1967 v klubu Olympic u Šimka a Grossmana. Já ještě dodnes mám schovaný ty starý Pop Music Expressy, jo. Kde se o těch věcech psalo. Jo, já jsem tam taky psal, já jsem tam psal reportáže z Anglie, když jsem tam byl a mluvil jsem s Johnem Lennonem a s Yoko Ono, tak jsem dělal Apero Pop Music Express to, takže tam jsem začal dělat novinařinu. Ale ještě taky musíme zmínit to, že teda Petra Černocká alias Saxana je tvoje. Tak. Sestra? Sestra, no. A aby jsme to měli kompletní, Broďa, vlastně byl Brodský, je tvůj? Hodně starší bratranec. Hodně starší bratranec. O čtvrtstoletí. Ale pojďme k politice. Já tak. Jsem tě potom podruhé zaznamenal vlastně už trochu v politické roli, nebo v novinářské roli, kdy jsi během sametové revoluce, nebo po ní, začal psát politické komentáře. Metropolitán, Fórum, ale to bylo jiný Fórum ještě. Telegraf a prostě ty pravicové noviny. Pak si dělal taky tiskového mluvčího. Jo, to jsem dělal tiskového mluvčího Vláďovi Dlouhýmu na ministerstvu obchodu a pak jsem byl vyměněn za 3613 na ministerstvo zahraničního obchodu. Pojďme k těm aktuálním věcem. Tak. Jedna z těch posledních rolí, vedle toho, že seš vlastně tedy spokojený senior dneska, jo. Už, a kromě toho, že děláš to svý vysílání, tak ses ocitnul v hledáčku, když jsi se stal kandidátem do Rady České televize. Pojďme se u toho zastavit, protože to je opravdu příšerný příběh. To je. Jak k tomu došlo a jak to probíhalo? No, tak já jsem tam byl navržen jako vlastně skupinou lidí a tam bylo tuším 52 lidí v prvním kole a z těch 52, kdybych se spletl, tak mě opravdu, pokud to víš, tak nás postoupilo 12 do toho užšího výběru do té rady. Jo? Mm-hmm. A když zjistili soudruzi z TOP 09 a od Pirátů a z celé téhle party, že bych já mohl být zvolen do této rady, tak propadli naprostý hysterii a udělali palácový puč a začali dělat to, co dělá Okamura. Zablokovali prostě tu volbu, zdržovali, protahovali to do půlnoci, až nakonec se jim podařilo tu volbu naprosto zablokovat. Takže ten návrh ten ještě padl tedy za minulé vlády, tak, ano. Ještě v tom minulém funkčním období. A já si to teda pamatuju velmi dobře, ty nekonečné obstrukce tehdejší opozice. Pamatuju si naprosto šíleného předsedu poslaneckého klubu KDU ČSL Jana Bartoška, který byl jako úplný fašoun v tomhletom slova smyslu, že prostě do Rady České televize mohou jenom jejich favorité a lidé, kteří si myslí, ano, něco jiného. Ano. My máme jenom posílat peníze teda do České televize. No, protože oni mají demokratické myšlenky a my jsme
všechno možný. My jsme nedemokrati, my jsme ruští trolové, extremisté a nevím co všechno. Xenofobové. No, mě vždycky strašně pobaví, když mě někdo označí na Facebooku, jestli nejsem placený Ruskem, jestli nejsem ruský troll, protože já jsem celoživotní antikomunista. Tak mě to pobaví vždycky. A amerikanofil. Jasně, ano. Amerikanofil. Já jsem vlastně ve výčtu. A anglofil, ano. Já jsem vlastně ve výčtu, v tvým životopisným výčtu zapomněl ještě na jednu roli, že jsi taky prezidentem. Ano. Prezident, to je, zní to hezky, a ovšem je to prezident Elvis Presley Fan Club Czech Republic. Jo, takže typický levičářský združení. Ano, jistě. Jo, mimochodem, chtěl jsem ti říct, a ty to možná ani nevíš, tohle, když jsme se zastavili u té rady, jaká to byla příšerná manipulace, jo, prostě, a je to do dneška a víme, že dneska tam byl zvolen Bob Kartous, což jsem, nevím, jestli mám plakat nebo se smát. Jako. Ne, strašná věc. Český elf, jeden z lidí, kteří řádí na českém internetu a jako, jak oni tomu říkají, Czech fucking. Nějaký fucking to je takový. Jako, tak tenhle ten člověk prostě už je v uši výběru, takže to ovládnutí té české televize bude dokonalý. Ale ty možná nevíš, kdo to vlastně způsobil, kdo za to může. Vlastně to ty nevíš určitě. Já ti to prozradím. To je strašně jednoduchý. Může za to, budeš se divit, ale může za to náš milý předseda ANO. Ano. Jo, a jeho lidé. Umím si to domyslet, protože ano. Oni nemuseli se podělat, oni nemuseli na ty obstrukce přistoupit, oni kdyby chtěli, tak to mohli protlačit, tu volbu. Jednak to mohli protlačit, ale hlavně oni měli udělat jinou věc. Já jsem se na to ptal a já to vím z těch parlamentních kuloárů, že tam vznikla ta, když se jednalo o zprávě o České televize výroční, tak oni mohli smíst. A oni ji nechtěli smíst a já jsem se ptal, proč ten Babiš, pro Bůh, tu radu týče, protože kdyby jim neschválili zprávu, tak jsou okamžitě nový volby, že jo, jako jo. A proč to neudělal? A já jsem se na to ptal a ten můj člověk v parlamentu říkal, no to je jednoduchý, protože on usoudil, že bude lepší, když to nechají ten mandát skončit, což by mělo skončit v tomhle tom roce, protože on se bál, Babiš, že kdyby to udělali touhle s tou cestou, že jim to neschválí, takže se na ně okamžitě vrhnou média a tak dále, prostě podělal se. No. Tak já s ním mám podobnou zkušenost, tuším z roku 2018, když jsem se znovu ocitnul v Hledáčku a byl jsem nominován do Rady pro vysílání a vlastně ten, kdo do toho hodil vidle, ač vlastně formálně tím navrhovatelem byl poslanecký klub ANO, tak do toho nakonec hodil vidle Babiš, protože se podělal a konec konců to jeho okolí, tak to jsou častokrát lidé, kteří jsou paradoxně na tu českou televizi napojení. No jistě, ale prostě Babiš je Babiš. Já pořád tvrdím, Babiš není vůbec špatný ekonom, ale je to mizerný politik. A to je tragédie. A celá tahle strana, ano, teďko se na mě možná budou některý lidi zlobit, tak tam je ten problém, že to tam není žádná jednotící politická myšlenka, tam polovina lidí v ANO klubu je horlivými zastánci Bruselu a Evropské unie a druhá část je naprosto proti Bruselu. Jo? To není jednotná strana. A tak každý si může vybrat. No jistě, no. A proto je volej z jedné druhé strany. No, prostě, no. Pojďme se chvilku zastavit přímo u té české televize. No. Já vždycky říkám, že to jsou dva problémy. Ten velký barák, že je menší problém, že a mnohem větší problém je ten menší barák, takzvaná OTNka, objekt televizních novin, zpravodajství. Tak pojďme k tomu většímu problému v menším baráku. Jasně, tam jsem býval často, jako prezident Elvis Presley fan klubu. Teďko už nesmím ani do vrátnice. Jo, ale to je... Jak hodnotíš tedy objektivitu, vyváženost, všestrannost
zpravodajství a publicistiky naší veřejnoprávní televize. Tam se o nějaké vyváženosti vůbec nedá mluvit. Ale samozřejmě ty lidi, kteří to vedou, tu televizi, jsou to darebáci. A tyhle ty lidi si tam zvou lidi podle toho, co chtějí slyšet. Oni si nejprve proklepnou, co ten člověk bude povídat, a když to bude souznívat s jejich notama, který mají nadiktovaný, tak potom toho člověka pozvou. Když ten člověk má jiný názory, tak ho tam pozvou jednou a tím to skončilo. Určitě by si vzpomněl na mnoho lidí, kteří tam byli jenom jednou jako za politiku. Takže takhle to funguje a tady jako současný, velmi moderní, oblíbený slovo je narrativ. Jo? No. A oni vyčítají prostě jako ti respondenti a ty redaktoři, kteří jsou, to všechno je to zaprodaná pakáž, prostě já je nemám rád, tyhle ty lidi. A tyhle ty lidi, oni obviní každýho, kdo nesouhlasí s jejich liberálně demokratickým názorem, že tam podkládá narrativ pro Putina. Jo, že to je ruský agent, jo, ale že oni tam podkládají trvale narrativ Evropské unie a hlavně CIA a NATO a Spojených států, tak to, o tom se nemluví prostě. Tak já to považuji za absolutní neštěstí naší současnosti, že kdokoliv, kdo má nějaký kritický názor na Brusel, na Evropskou unii, na současnou vládu, tak namísto toho, abychom se nad tím, nebo novináři, publicisté, aby se nad tím zamysleli, tak namísto toho je okamžitě onálepkován, jakože to je Putinovec, ruský troll, ruský šváb, ale já se trochu obávám toho, že vlastně není lepší propaganda pro toho Putina, ano, nežli tahle ta šíleně hloupá propaganda, kterou provozuje Česká televize a naše média hlavního proudu. No protože já to vidím na Facebooku. Oni občas ty lidi, kteří se tam vyslovují moc jako proputinovsky, tak dostanou blok. Ty o tom můžeš povídat, já o tom můžu povídat. Slovo overkilling. Ty seš mluvčí anglický. Overkill, jakože to přeženou. Jako. Já si myslím, že prostě my, Česká republika, čeští politici, čeští novináři, že provozují tohleto takzvané přezabití, že to přeženou, že jsme vždycky papežtější než papež, že my musíme být první, v pomoci Ukrajině, ačkoliv si tím vlastně škodíme. No ale to je opravdu, to je tragédie, ale takhle ty redaktoři v tom zpravodajství, já jsem přesvědčený, že oni všichni vědí, že lžou, ale jsou placený za to, aby lhali, a kdyby nelhali, tak o to dobře placené místo přijdou. O tom nemám sebe menší pochyby. Takže tady se dostáváme do téhle absurdní situace, že oni lžou, vědí, že my víme, že lžou, ale budou to říkat pořád, protože se řídí tím slavným Goebbelsovským prostě stokrát opakovaná lež. Ona to těm lidem v té hlavě uvízne, ale ono to funguje, bohužel. A ono častokrát ani není potřeba lhát, ale stačí prostě neříkat tu pravdu jenom celou. Půlku pravdy prostě říkat. Se selektují se informace, no. Selektuje se výběr informací, selektují se hosté na televizní obrazovce. A já myslím, že máme-li se ve svých životech správně rozhodovat, tak máme mít komplexní informace. Proto koukám na Českou televizi, proto koukám na Al Jazeeru, na tureckou televizi, na CNN prostě, na Fox News prostě, abych měl ten komplet. Já ti ještě protože za chvilinku budeme končit, tak já tě dám jeden ještě krásný příklad, jak prostě tohleto funguje. Jestliže v té naší televizi ve zpravodajství celý den na 24 slyšíš, že ruská armáda zavraždila civilisty v Buče a naházala je do hromadných hrobů, tak tomu ty lidi nakonec budou věřit. Ale když si poslechneš potom i co říkají třeba Američani, nebo co se dovíš na turecké televizi, tak řeknu, no, ono je to velice sporný. Jo, ta kulka na sobě nemá jméno, odkud přiletěla, nikdo neví. A bylo vysloveno vážné podezření, že právě Azovci, což je fašistická armáda, ty lidi, kteří chtěli z té Buče utíct,
takže po nich stříleli. To je druh, takže prostě... A je to tak, nebo tak, nevíme, ale každopádně bychom měli dostat tyhle ty, i tyhle ať si to každý zváží, čemu bude, protože to je otázka víry, to není zpravodajství o faktech, to je o tom, komu ten divák bude věřit. Pavle, chtěl jsem s tebou probrat ještě jednu věc, no? A právě s tebou jako echtovním pravičákem. Já tak od roku 2015, co začala ta migrační krize, častokrát mám před televizí naprosto šílený pocit, když tam probíhají nějaké události, komentáře nebo něco podobného, a sedí tam politici různých stran a nejrozumnější, a kdo tam říká nejrozumnější věci, je komunista. No ano, to je... A já si připadám, no. Ježišmarja, kam jsme se to dostali, já, starý pravičák. No. A vlastně musím přiznávat tuto věc, co ty na to? Ne, hele, ale já bych se už dneska zdráhal označení, že jsem zarytej pravičák, protože podle mě ten pojem pravice a levice, ne, že by se úplně vyprázdnil, ale už je poněkud irelevantní. Jsou prostě i jiná kritéria dneska. Ale já to dneska i vidím, protože já jsem v tom mojem vysílání, který funguje v ten čtvrtek vždycky večer v 6, tam bylo tolik hostů a byli tam zprava i zleva. Zprava i zleva. A já jsem zjistil, že mnoho těch hostů, kteří jsou v KSČM, že kamarádi a mají osobní přátelé a velice se družejí s lidmi z té takzvané pravice. Prostě dneska je to o tom, jestli je někdo vlastenec a má rád tuhle republiku, anebo je globalista a miluje všechno, co přichází z EU. A to je dneska důležitější než levice a pravice. A co ty jako člověk, který se na tu politiku kouká tak trochu zvenčí, by si doporučil těm vlasteneckým politickým stranám? Hlavně, aby našli společný jazyk. Já se pro Bůh modlím. Já jsem se o tom bavil s Tomiem Okamurou v parlamentu. Bavil jsem se o tom s Jardou Foldinou prostě. Já říkám, prosím vás, je nutný zapomenout v zájmu dobrý věci na nějaký žabomyší války, na nějaký starý křivdy. Představte, tady o to vůbec nejde. Vždyť ta pětikolka ukázala, kudy vede cestu. Jo, je možný se před volbama i, dejme tomu, sloučit do jedné strany, jít tam společně, vysvětlit to voličům a po volbách se rozdělit. Vždyť takhle to ta pětikolka udělala. A dneska je tam 5 stran a vstupovali tam jako koalice. No tak to by měla ta pravice udělat taky, pokud by ty lidi nebyli blbí. Ale říkejme pravice, ti vlastenecké strany. Tak, ty vlastenecké strany, tak ano. Pavle, moc krát ti děkuju, že jsi našel čas a že jsi přišel do našeho studia. Triko. Jasně, čau. Děkuju. Vždyť jsme kamarádi. Děkuju. Dlouho už jsme kamarádi. Ahoj. Ahoj.